Ježi, byste se vyzul? No, tak jsme tady celý den, tak jsem se zul. Jste si přinesl trapky z domova, jo? Ne, tohle jsou pantofle. Tohle jsou trapky, to se vesteďte. Ne, sama jste trapka. Tohle je pantofle, protože nemá patu, víte? Trapky možná nosíte u vás doma. Ne, my nosíme pantofle. Tohle jsou trapky. Tohle je normální pantofel!